Země je planeta, na které žijeme několik tisíc let pospolu se vším okolo nás. Dříve tu byly travnaté luky, deštné pralesy, velké ledovce. To všechno bylo z velké části obsazeno námi lidmi, abychom mohli mít co jíst, pít, kde spát a vydělávat peníze. Nevnímám to nějak pozitivně ani negativně, je to prostě součást evoluce nás lidí. A pak je tu Minecraft. Kreativní hra s nekonečným světem, kde můžeš dělat téměř cokoliv. Od obyčejného přežívání, stavění, farmaření, rybaření, hraní miniher a tak podobně. Tuto hru hraje minimálně 120 milionů lidí po celém světě a drží si popularitu už po více než 11 letech od vydání alfy. Proto nebylo divu, když se Minecraft a Země propojili. Build the Earth je projekt od youtubera PippinFTS, kdy pomocí několika modů na úpravu maximální výšky, unrenderování mapy a podobně vygeneroval celou Zemi 1:1, nicméně ale bez staveb vytvořených člověkem. Proto byl tento projekt vytvořen, aby se sešli hráči z celého světa a dostavili tuto Zemi. A tak já, malý človíček, jsem se rozhodl podpořit jeho sny. Zábřeh, město, které budu v následujících několika měsících stavět, má 14 000 obyvatel. Máme tu 2 zámky, pěkné kostely, nádraží a spoustu dalšího. Narodil se tu Jan Eskimo Velcl, cestovatel, badatel a eskimácký náčelník, a Ondřej Bank, bývalý olympionik v alpském lyžování, jehož bratr a bývalý trenér v jednom, Tomáš Bank, teď trénuje ledeckou. A my se teď soustředíme na tu nejvýše položenou část Zábřeha. Skalička je bývalá vesnice připojená k Zábřehu a nic moc kromě zámku tu zajímavého nenajdeme, tak se pustíme do toho. Mojí první stavbou byl hřbitov. Nejdřív jsem postavil plot, který mi dal zabrat. Poté nějakou budovou, teď to slouží jako schovna nářadí. Na to, že to byl pouze náčrt, si myslím, že to vypadá celkem dobře a není to k zahození. Poté jsem začal stavět další budovy. Nejdřív takovou menší, která nevím k čemu slouží, a poté obytný dům, který jsem tedy nedodělal. Lehce jsem zapracoval na hřbitově, postavil jsem cestu dozadu k vodárně. Tak jsem si musel pohrát s terénem. Trochu to trvalo, ale výsledek stojí, myslím, za to. Potom jsem dodělal pomníky a hroby na hřbitově. Nechal jsem vyrůst trochu stromů, dodělal lavičky a podobně. To sice není určitě finální verze, nicméně to vypadá pěkně, skoro jako hřbitov v reálném světě. Potom jsem dodělal barák skoro do finální podoby a myslím, že ten výsledek taky stojí za to. Přizval jsem si kamaráda a youtubera Přemkuse, který spolu se mnou postavil 2 domy do podoby téměř bez detailů.
Také jsme hrozně daleko za hřbitovem udělali takovou menší kapličku s ručně dělanýma stromama a tady nějaký kopec. Dodělávali jsme detaily na všech 3 domech. Díky mému foťáku jsme totiž měli víc úhlů pohledu a tak jsme mohli do nekonečna stavět. Taky jsme zalesnili křižovatku a postavili zde menší objekt. Když tu přemkus nebyl, dodělával jsem detaily a tak jsem dostavil všechny 3 domy do finální podoby. Poslední detaily, který jsem dostavil na těch 3 barácích, už dali do té finální podoby jenom tu reálnost. A začal jsem stavět tady žlutý barák, který jsem nedostavil. Od křižovatky jsem pomalu začal stavět cestu k kapličce. Okolí jsem zalesňoval a nakonec to vypadá téměř reálně. Toto video je u konce. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, nezapomeňte dát like a koment. Můžete taky dát odběr, aby vám neuniklo žádné další nové video z této série. Nové video bude vycházet každé 2 týdny. Tak doufám, že se tu 4. srpna 18 hodin středoevropského času sejdeme a budeme obdivovat krásy reálného světa.